se hrajou deskové hry v Domě dětí a mládeže v Bílině. Já vás tady vítám v domečku. Dneska se odehrává krajské kolo deskových her a se mnou tu je Eliška. Gábinka. Tak vám přejeme krásnou reportáž. Na přihlášené zde čekají tři hry. První je Romy Kup, druhá je Ubongo a třetí je 3IQ. Tak si pojďte zahrát s námi. Pro soutěžící je tady hodně her a jedna z nich je Cookies Box. Je tady spoustu soutěžících a já bych se jich chtěla zeptat na pár otázek. A co jsi hrála za hru? Já jsem ještě nehrála, ale budu hrát Twig. Jak se vám to líbí? Mně se to tady líbí hezky a jsme tady od rána a nemůžu se dočkat, až budeme hrát. Mně se tady líbí a jsme tady od rána, nemůžu se taky dočkat, až budeme hrát. Jo, je to tady hezky, já už jsem hrála Rummy Kub. Je to tady pěkný, já už jsem taky hrála a teď jdeme hrát ten trik. Mně se tady líbí. Mně taky a už jsem hrála Rummy Kub. Jakou jsi hrála hru? Rubiku. Já jsem hrála Rummy Kub. Rummy Kub. Jsem hrála Rummy Kub a trik. Taky jsem hrála Rubikum i ten trik. Já jsem hrála zatím Rubikum. A těšíte se do finále? Jo! Slyšela jsem, Jakube, že jsi tady už po desáté. Jak se to stalo? Hraní mě baví a doma trénuju. A ty? Já taky už od malička. Také jsem slyšela, že jste byli i v Praze. Byli jsme v Praze oba a někdy vyhrajeme, někdy jsme druhý až třetí. Vždycky se umístíme. Děkuji. Takže tohle jsou výherkyně naší soutěže. Ahoj holky. S čím pak jste soutěžili? Já jsem soutěžila v triku. A já jsem soutěžila v Rummy Kubu i v triku. V Rummy Kub. A na jakém místě jste se umístili? Já jsem byla druhá. Já jsem byla v Rummy Kubu první a v triku třetí. A já byla třetí. Všem gratulujeme. Tak co, už se těšíte, až pojedete do Prahy? Já se těším hodně. Já se těším moc. Dnešního natáčení her vše. Moc krát děkujeme, že jste se na nás podívali. Pro BDTV a pro Dům dětí a mládeže vše. Ahoj! Pro agenturu je WebRes Gabriela Emingrová.